Tak kamarádi, ještě jednou toho 12. června 2024 kurra hoši. Už jsme doma, už jsme na mlýně a musím říct, že jenom u cesty jsme našli takovouhle drobotinu. Není to žádný zázrak, je tady vidět, že už opravdu rostou to, co zjistovala houbička šumavská, což jsou ty kovářové nebo možná kolodějové. Teď přesně nevím, co to je ten za hřib. Jsou tady růžovky, je tady veliká bedla, jedla ta trávní, ta tomu dodá taky chuť, takže já si myslím, že opravdu na nějakou tu, řekněme, z toho vyřežu na nějakou tu malou míchaničku. Čerstvou první v roce 2024, přátelé. Tady trošku pár třešní, toho si nevšímejte. Tyhle ty výhonkový koncový větve snadno dorostou a zavazovali tam voně auta, tak jsme trošičku si vzali něco tady. Ale chci říci, tohle je důležitý, že teda to vypadá na první míchanici, přátelé, a vyplatí se opravdu vyrazit do toho lesa. Čauky, zdárky, sralky, Zemlína 20. nebo respektive 12. 6. 2004. Čau.